pro ty, kteří znáte jen v dresu, je to skutečně Petra Holešínská, členka čtvrtého týmu z mistrovství světa 17-letých v Klatovech a Plzni. A Petra tady dneska byla kvůli slavnostnímu ceremoniálu přijetí bramborové medaile. Lépe řečeno bramborové ozdoby, která symbolizovala pomyslnou bramborovou medaili. A Petr, my jsme tedy viděli tady, všichni jsme byli svědky, že ta bramborová medaile skutečně existuje. Nebo ne? No asi jo, když jsem ji dostala. A jak to tedy zpětně bereš? Tedy jako alespoň tedy zpětně malé zadosti učinění nebo malé připomenutí toho vašeho úspěchu? Tak teď už to beru dobře, že vím, že je to určitě super úspěch, že jsme prostě čtvrtý na světě, ale pořád tam je trošku malé zklamání, jsme na to měli. To myslím si, že ta už je nějaký den nebo dokonce týden minulostí, nicméně asi si nazbírala několik nebo možná i více ohlasů, názorů a tak dále a tak dále. Co všechno si pozbírala tedy od doby skončení mistrovství? No tak psalo mi hodně lidí, že jsme hrozně dobrý, že se jim to líbilo. I třeba lidi, co basket nehrajou, tak se na to dívali spolužáci, kamarádi a říkali, že to bylo super. My jsme si všimli, že na sociálních sítích, kde jste velmi aktivní až hyperaktivní, se o vás zvýšil nebývalý zájem. Zvýšil se třeba o vás zájem i v řadách chlapců, tedy chlapců? No, já myslím, že to je stejný asi. Opravdu? Jo. A Petro, ještě jedna otázka. Už jsi na pódiu otestovala, jaké to jednou bude, až si jednou pro možná ten šperk diamantový půjdeš jednou ty. Představovala jsi to dneska, když jsi na tom pódiu byla ozářena světly rám? No, jako moc jsem si to nepředstavovala, jsem se mě říkala, když jsem šla z těch schodů, tak ať nespadnu, abych si neudělala nějaký trapas, ale jakože bych si představovala, že tady za pár let budu jako mít tu cenu, tak to spíš ne. A jaký tedy budíš ohlas po té, co jsi dnes tady nastoupila ve zcela jiné garderobě, než obvykle nosíváte na basketbalovém kurtu? Bude to mít ohlas mezi spoluhráčkami? Tak já myslím, že asi jo, oni mě takhle moc neznají. Já teda šaty nosím ráda, ale oni mě moc nevidí, no. Takže modelka ještě ve hře. To asi ne.